K úvahám o perspektivách rozvoje těžby lignitu v Horonínské oblasti patří i slůvko o výchově mladé hornické generace. O chlapcích, kteří za pár let přeberou štafetu rekordních výkonů od kolektivů Josefa Šúrala, Josefa Bůzka, Stanislava Svobody, Jana Grufíka, Ondreje Jurika, Františka Novotného, Josefa Borgmana, Stanislava Procházky a dalších. O chlapcích, kteří si stejně jako jejich tátové zvolili pro život náročné hornické povolání. Vážení žáci uční, přišli jste na naše odborné učiliště s tím, abyste se vyučili jednomu z nejnáročnějších povolání, a to je povolání k hornickému řemeslu. Naše odborné učiliště má dlouholetou tradici a za poslední léta taky mnoho úspěchů, které dosáhlo v rámci Federálního ministerstva paliv a energetiky. Jihomoravské lignitové doly vlastně začínaly s tím, že první doly, které v okolí našich Dubňan a Horonína se nacházely, pracovali s horníky a zaměstnanci, kteří přišli ze zemědělství, a tedy byli to pracovníci, kteří byli vlastně zemědělsko-průmyslový proletariát, který začínal dolovat uhlí a zásobovat místní okolí. Dneska vidíme, že dobývání, ať už tedy ve slojích, ať už svislá doprava, má spoustu různých mechanismů, které vyžadují, aby každý odborník na podniku měl určitou praxi, určité zkušenosti a hlavně teoretické základy. Připravíme páky do polohy průtok na překládání hřeblového dopravníku. Pak zapneme hlavní ventily a hřeblový dopravník se nám dává do pohybu. Pokud se nám předbíhá, přibrzdíme a levou stranu necháme vyrovnat. Uvolníme sekci, buď přední stojku nebo zadní stojku, podle situace ve stěně, a překládáme, čili sekce celá se pohybuje dopředu. Rychlost sekce je přibližně stejná, jak ve skutečnosti. Tak máme dotazík k této výsluži? Proč jsou tam 2 stojky? Já jsem viděl u jiné sekci 1 stojku. Tak u dřívějších sekcí OMKT byla pouze 1, ale tato výstuž je pevnější, je pro nižší sloje, pro vyšší tlaky, proto se používá 2 stojek. Další dotazy? Mistře, ty rozvaděče v praxi jsou všechny stejné? Tak tento model je udělán tak, že sekce jsou v měřítku, ale rozvaděče jsou ve skutečné velikosti, čili i ve skutečné velikosti, v této velikosti jsou ve stěně. Abychom se mohli naučit přímo tady na tom modelu ovládat ten rozvaděč. Chce někdo zkusit? Pojďme si, Františku, zkusit ten rozvaděč. Zapneme hlavní ventil, ano, páky k sobě a spustit tu sekci. Nejdříve spustíme, ona nám jede, takže dáme do polohy neutrál, potáhnu páku k sobě, pořádně zaber. V čele středního odborného učiliště v Dubňanech stojí ředitel Svatopluk Slezák. Střední odborné učiliště vychovalo za celou éru 1700 pracovníků různých hornických profesí. Rok co rok opouští bránu učiliště 100 pracovníků těchto profesí. Jde o profese horník, horník mechanizátor, mechanik pro důlní stroje a zařízení a obor vrtař, který vyučujeme pro českou geologii. Převážně máme chlapce z okresu Hodonín, zbývající pak z okresu Břeclav a ze vzdálenějších okresů. Problémy u nás s náborem nemáme. Fluktuace našich absolventů je nulová. Každé dítě na okrese Hodonín ví, že havířina je obor, který má tu nejlepší perspektivu. My, výchovní pracovníci, se snažíme dát našim chlapcům maximum vědomostí v teoretické a praktické výuce, tak, aby se z nich stali výborní pracovníci po svém vyučení.